Moje matka bydlí v Brně, má 63 let a jako, co si budeme vykládat, lidi dokážou být pěkně krutý. Jo, tady prostě, tohle prostě jako tady vykládat, si potom budou myslet, že jsem opravdu byl nějaký trýzněný dítě nebo něco, a to není pravda. Chápeš? Takže jako to, tam bylo jenom akorát, že jsem měl nevlastní otce, který jsem nemusel. Mírné slovo, ale jinak jako... Prostě viděli jste ten seriál, to by jsem to už říkal, v tom bará, bylo v jednom domě, nebo jak se to jmenovalo, a viděla jsi to, jak tam bylo, no a tam hrála Hlaváčová, Hanzlík byl syn a to, a snažila se furt, aby byla ta rodina, matka, otec, tak jak to má bejt, no jo, jenže my nebyli jeho děti, že jo. No, no, no takže asi no. Takhle. Dál to snad tady nemusí člověk popisovat, to si umíte představit, ne? No. Tak to jde cítit asi, ne? Tak to jde cítit, ty děcka cítí, oni nejsou blbá. No, dítě neoblbneš nikde. Já svýmu nevlastnímu otci říkám, jako mamce říkám jménem, ale prostě je mi 26 a furt o něm mluvím jako o taťkovi. Ty se příčí říct tati, jako. Já neříkám tati mami, že jo, ale prostě tady mluvím o něm jako o taťkovi, prostě. Nebyla jsem jeho ve dvou letech, mám jeho příjmení, ve dvou letech, když jsme byli dva roky, tak se dali dohromady s mojí mamkou a prostě je to můj taťka, jako. Tak se k tobě chová hezky a nedává ti to najevo. Já jsem na to přišla sama, že to není můj taťka. Když jsem lezla do fotoalp a zjistila jsem, že u vítání občanku stál nějaký cizí pán. A jako já opravdu, a všechny chlapy, co měla mamka, tak já jsem s nima perfektně vycházela a prostě řekla bych, že i ten Pepino, co má teď, od 19 let vlastně, když mě bylo 19, tak se dali dohromady. A on mě taky bere jako za svoje dítě. A já už byla dospělá v tu chvíli, samostatně žijící jednotka. A prostě bere mě. Já se bojím, že oni se porvou, kdo mě povede k oltáři. Protože prostě já fakt s každým chlapem, to nebyl chlap, s kterým bych já nevycházela. No já jsem je totiž taky dost lustrovala, no. To je pravda. Nastávali CRS, jako když jsem byla v pubertě, tak jsem jako do toho hodně máti kecala. Já jsem si teď na něco vzpomněla, moje teta nemohla mít, ale taky z dětství právě, z čeho jsem měla takové větší trauma, jako protože jsem lhala. Moje teta, ona nemohla mít děti, ne, že ona mohla mít děti, ale vzala si manžela, který on nemohl mít děti. A oni si mi často, strašně často chtěli půjčovat, jo, protože jsem byla jako třetí, že, takže mamka tež nějak neměla jako tak moc času a furt nějak od malička, od miminka se mi tam furt chtěli brát a půjč nám tu Romanu a dej nám ju a to a ty už máš ty děcka, to už máš třetí, jo, tak nám ju půjč a večer jsem tam chodila a oni čekali strašně dlouho na adopci. Čekali strašně dlouho na adopci a adoptovali si dvouměsíčního chlapečka, čekali na něho dokonce 18 let, jo, než ho dostali. A měli adoptovaného chlapečka, ale ona ho tak milovala, toho svého partnera, že prostě nechtěla jít třeba na umělé oplodnění nebo něco, jo, že prostě čekala na tu adopci, že prostě to bude její dítě a budou mít spolu. Akorát on je strašně chytrý, jako jo, on má to malička, on se samé jedničky a rychle vyrost, jo, já si to pamatuju, ale my jsme totiž jako děcka byli malí a my jsme udělali jednu hloupost, jednu velkou hloupost. A já jsem se vždycky těšila za tou tetou, vždycky jsem tam ráda chodila. A my jsme čekali na vlak, ona tam zrovna byla, on se jmenoval Mireček, jo. A on měl tu dobu, já nevím, jestli měl 2 roky, nebo kolik, nebo 3. A my jsme to věděli, že je adoptovaný, ona nebyla nikdy těhotná, nikdy nikoho neporodila. A oni se k němu chovali jako ke svému, a my jsme byli malé děcka, já nevím, kolik jsem měla. Takže jsem byla fakt malá, 5 nebo 6 let, nebo kolik. A my jsme se tam na nádraží, protože já nevím, jestli brácha nebo něco, ze srandy jsme mu řekli, že je nalezenec, jo. A ta teta to nemohla překousnout a ona odjela domů, potom si s našima zavolala a my jsme měli strach z naší mamky, že po nás začne řvát, že my jsme to zapřeli. A mamka, protože to není pravda, my jsme to tomu Mirečkovi neřekli, že je nalezenec, ona si to ta teta vymýšlí, jo. A měli jsme strach, my tři, všichni tři jako děcka, že po nás bude křičet, že jako proč. A ta mamka se tak strašně pohádala s tou tetou, že se nějakou dobu neviděli a já jsem tam nemohla za ní jezdit. Jo. A já jsem se bála to té mamce přiznat, jo. To byla taková lež, jo, jako rozumíš, která ublížila svým způsobem mi, no. Jako protože jsem tu tetu nemohla vidět, nemohla jsem no, jít, jasný, oni no. Se spolu nebavili, ona už nechtěla počít tu Romanu, mě po ní bylo strašně smutno, protože si pamatuju, že mi vždycky dělali to, co mi na očích viděli, jo, ona mi počovala taky
tam svatební šaty, vypučovala svoje, taky jsem si tam hrála na princezny, že, a měla jsem tam nějaké, já nevím, nějaké ty, jak se tomu říká, nějaké palačinky, jo, a teď jsem si na to nějakým způsobem nějak vzpomněla a potom jsem jednoho dne přišla a té mamce jsem se přiznala, říkám, mami, ale my jsme to opravdu řekli. Jo, takže oni se potom začali díky tomu bavit, jo, a mamka potom zavolala a žádný kravál nebyl, že, když se přiznáš, jako rozumíš, ale horší je to fakt, když lžeš, a proto jsem si vyzkoušela tady tyhle situace, jo, protože jsem musela držet s tím davem. Bracha řekl, nepřiznáme to, bo ví, co zas ta mamka, jo, se hrateš, já jsem byla nejmladší, tak i když jsem chtěla říct pravdu, tak jsem neřekla, jo, takže jsem hala s nima a pak jsem si to odpíkala sama, takže proto se třeba nějakým způsobem snažím i říkat tomu životě pravdu, protože jsem třeba někdy několikrát zalhala a vždycky se to vymstilo jenom my, jo, nikdo jiný, za to potom nemohne, že jenom já sama, jako jo. Takže proto jsem se potom už snažila vždycky ke všemu přiznat a nechat se vtáhnout do něčeho, za co vlastně sama jako nějak i se mohla. Já jsem tam řekla taky a taky jsem se smála a byli jsme tři malé děcka, no. No. Nevím, co k tomu ještě říct. A ten malý jako Mireček to neví, že on se to nedozvěděl, si to nepamatuje dvouleté děcka, co to je nalezenec, jo. Ta maminka mu to vysvětlí a pak na to zapomene, že. No ale 18 roku čeká, ty brďo, ještě někdo dá miminko, to je hrozné. Sebrali brzo. Teď už tady umřel, no, už je mrtvý. To byla vlastně segra od mojí mamky, nebo já ještě. Takové trapné ticho. Ještě, když se něco říct, má. Jo, bože. Já jsem měla dětství dobrý, protože jsem ho strávila skoro celý u babičky. My jsme s mámou bydleli na Sídláku ve Zlivi a babička kousek od nás a tam jsem vlastně u ní vždycky přespávala každý víkend o prázdninách celý, že jo. No a klasické děti, no, tak já mám strašně moc velkou rodinu. Takže sestřenice a bratránci a prostě lítali jsme po lese, měli jsme luky, šípy, dělali jsme oheň. Hráli želvinin, že a prostě tohle bylo celé dětství, no, než jsem přišla do puberty, to jsem začala honit kluky, no. Dost, takže... Honit kluky, dost. No. Na tím nepřemýšlíš, no. No, na tím nepřemýšlíš, no. No, že jsem měla dobrý dětství, traumata z dětství, jaký bych mohl, možná ze vzhledu na základě. Ty? No. To si děláš srandu. No, tak já jsem... byla vždycky oplácená a vždycky jsem měla malý prsa. Takže... Tak to do tebe bych neřekl. To je traumata, který jsem měla. Já jsem naštěstí byla právě štíhla, no, na základce. Pak jsem začala štlousnout. No, to takže ty budeš mít ze vzhledu měli... trauma, to by mě ani ve snu nenapadlo. No, my jsme měli holčinu na základce ve stejném ročníku, ale v jiný třídě. A ve čtvrtý třídě jí vyrostly chlupy a prsa. Ve čtvrtý třídě. Ve čtvrtý? Hrozný. To jsou traumata potom. No to jsou, protože ta holka chudá věko to, no. Nebo protože je jiná než ty ostatní děti. Nebo nevím, jestli ve čtvrtý nějak v deseti letech, já nevím, koliká to. No, povídej, no.